Už od nepaměti je zlato používáno nejen jako platidlo, ale i k výrobě ozdob a šperků. Pokud máte i vy doma zlaté či stříbrné šperky, zlomkové zlato a cokoliv, co zlato či stříbro obsahuje a rádi byste to zpeněžili, navštivte stánek společnosti A Aurum v supermarketu Tesco v Uherském Hradišti. Díky letitým zkušenostem v oboru garantuje A Aurum nejvyšší výkupní ceny ve Zlínském kraji. Samozřejmostí je rovněž profesionální a seriózní přístup k zákazníkovi. Ověření ryzosti, vážení na certifikovaných váhách a výpočet ceny probíhají za stálé přítomnosti zákazníka. Proces výkupu netrvá déle než 10 minut. Kromě výkupu zlata nabízíme také odborné poradenství a nákup zlatých investičních slipků. Peníze investované do zlata jsou výhodnou a bezpečnou investicí, která nepodléhá inflaci a je vždy i hned likvidní. To znamená, že v případě potřeby lze zlato opět směnit za peníze. Více informací naleznete na www.a-aurum.cz.